Ahoj lidi, já vás vítám dnešního videa. V dnešním videu to bude ukázka mojí turbo nový ještěrky. Tu ještěrku jsem dostala včera a chtěla bych se vám s nima pochvíli. Samozřejmě už nebude v balíku, ale chci vám ji ukázat. Je to Zuru turbo ještěrka. Je to tady tato Zuru ještěrka. Vidíte ty oči úplně jak živé. Jo, tady takhle. Jo, ona je dlouhá, já vám ji ukážu větší dálky. Takhle vypadá. Jo, takhle tam hřbět úplně. Tady takhle po tom hřbětek, vlastně takhle to je. Tak tady se dávají baterky. Jo, a vidíte, jak je takhle. Já vám ji pustím, jo. Zapíná se teda tady, jo. Jo, ale ona je strašně rychlá. Takhle je rychlá. A možná by nám i zdrhla, jo? Jo? A lehko ji zastavím tímto pohybem. Jako takhle, když nadzvednu ocásek. Jo? A je takhle krásná. Jo? Tady vlastně... A tady je Zuru, já jsem jí takhle dala i to jméno. A tady je prostě takhle, já nevím. A tady je Čína, nevím, jestli to vidíte. Jo, a je fakt superová. Je. Já tady, jak vidíte, tak tady na tom hřebete. A takhle normálně, jak je, takhle. Tak vlastně jenom, to jsem takhle. Je. A je to fakt hezká ještěrka. Já bych vám to ukázala i blízka, ale nevím, jak bych to asi udělala. Tak vidíte, že je opravdu fakt rychlá. Já to takhle vypnu. Vypnu. Opravdu je rychlá a všechno schodí. Brr, tak to jsem fakt s tímhle nepočítala, že to bude takhle rychlý. Ta Zuru ještěrka stojí asi tak jenom 500 něco korun. Já ji teda koupila za 1000 korun, protože jsem ji koupila u Prahy, ale tady u nás v Hračkářství, protože jsme ji koupili na prázdninách. A tady v Hračkářství stojí normálně 500 korun. Ale tak mě se ta moc líbila. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, nějaký koment, jestli byste tuto ještěrku chtěli, nebo jestli ji taky máte, jak se vám moc líbila. A zatím ahoj. Ahoj, uvidíme se u dalšího videa.